Lišice! Není nutné. Tak tohle to je můj pokus o čtvrtou dimenzi. Podíváte-li se dobře, zjistíte, že ten sál, kde mají upíři ples, tam být nemůže. A jak už je tak dobrým zvykem, nikomu to nedochází. Ura. Nevím, jak jste na tom zdělili jsem, ale admirál Horatio Nelson, po kterým se nyní jmenuje, po místu jeho smrti se jmenuje Londýnské náměstí, byl odstřelen snajprem z hlídkového koše a nastala pozoruhodná situace. Když umíral, dochovaly se dvě poslední věty. Nedovedu si to vysvětlit. Podle jedné svému osobnímu kaplanovi, což byl baculatý, zrzavý, pohledný chlapeček, byl požádal jej, aby byl políben, jako umírající Nelson. Podle druhé pravil kapitánu Hardymu, ne do moře, Hardy. A nastal jistý problém, co tedy s neboštíkem, když nechtěl do moře, tak jak to bývá zvykem. Takže důstojnickému sboru byl sebrán příděl brandy a admirál byl nacpán do sudu. Prosím, ten klobouk, pozlávané insignie, jeho meč je přesně z historických knih okopírováno. Nic jsem si nevymyslel. Takže, jak je tato výstava, jak jste si možná všimli, věnována pohřbívání, tak zde máme nedokonalý pohřeb, kdy potom lze ještě jásat a plesat, dokonalý pohřeb na moři, unikátní pohřeb v brandy. Mimochodem, prý některý by pitkové chodili k admirálovi upít bez ohledu na to, že by se jim mohl zkazit. Jiný pohřeb býval u vikingů a jiných přímořských národů, kdy neboštík byl dán na loď a vypuštěn na moře. Možná si vzpomenete z filmu o svatém grálu, král Artuš naposledy, tak nějak odklízen. Ale tady to je trošku unikátní případ, protože náš známý bludný Holanďan loď je špatný sládku v překlad, protože on se ve skutečnosti jmenoval Létající. Ta pověst ze 16. století, kterou on překládal, tak tam mluví o létajícím Holanděnovi. Totéž udělal Goethe a abych to nějak napravil, tak jsem udělal plujícího, létajícího Holanděna, který zbloudil v moři mraku. A tady máte správnou ukázku moritátu, což byly v podstatě kramářské písně. Já bych teďka měl tady zvát a předvádět vám s tím ukazovátkem, ale protože si vás vážím a nevážím si svého hudebního sluchu, který nemám, tak berte jako pozornost, že to neudělám. Texty si můžete přečíst sami. Posledním obrazem je moje oblíbené Intermezzo 1 z Máje, kde se hovoří hluboké ticho v půlnočních dobách, světýlka bloudějí po hrobách a jejich modrá bledá tvář svítí dnes k pohřbenému tvář. Jenž o vlastní křížek opřený na stráži stojí, k zenitu pnese modrý mrak, a na něm měsíc prostřený, a na něm měsíc synalý, strhaný svítí strážce zrak a z pootevřené huby přes křípené svítí zuby. Zároveň je to vzorníček nejzajímavějších pražských pomníků, většiny je z Malostraňáků, něco je tam z Vyšehradu.
protože, co tady vlastně ještě nebylo řečeno, výstava byla dělána tak, aby probudila zájem Moskevského muzea pohřebnictví, protože se domnívám, že na této bázi by to byla ta nejkrásnější spolupráce. Ve snaze vyrovnat se mistrům, tamhle to prkémpo, což nebylo nic jiného než dno ze sedací dřevěné vlny, které se nyní jmenuje Věčný úsměv, tam zápolím s Leonardem da Vinci, neboť jeho věčný úsměv na Monalize mě připadá málo usmívající se. Vedlejší vystřihovánky, co jsou na oknech, inspirováno mexickými papel picády. Na tom prvně, kde spojujeme dvě barokní školy, Carpe diem, tedy užívej každého dne a pamatuj na život, má vedle sebe protějšek, kdy pamatuj na život, užívej každé noci. No už to potom po hřbu nějak tak nejde. Kouř uchází důrama z očí, brandy protejká mezi žebrama, není to prostě ono. A toto ještě nemám vyzkoušené. Následuje Sněhurka a sedm trpaslíků současný stav, to snad komentovat nemusím. Akorát se přiznám, že ta první rakvička trpasličí nalevo, co je podložená hráškem, ten hrášek je tam proto, že jsem to nalepil křivě. Následuje obraz Oheň a led, který má v podstatě zašifrovány dvě pointy. Když spočítáte vypité lahve pod rakví, je jich pět, špuntů je šest. Šestá, méně zřetelná lahev, se chladí u nebo štíka v rozkropu. Dáma si připaluje blazelovaná klidná chvíle. Až do chvíle, kdy ten kocour úplně napravo, který se právě zastavil a přemýšlí, jestli by se neměl tím uloveným potkánkem pochlubit, skočí paničce na klín. Pak se obraz patrně změní. Dříve mě zdobyvatel, nyní mohli obyvatel. Bezkratce, k čemu je celý dobitý město, když člověk, jak se říkalo na západě, potřebuje jenom těch 600x2 půdy. Další napravo, podívej, jak nám to odsejpá. Komentáře snad netřeba. A naposled máme Holgera Dánského, který sloužil družině Karla Velikého. Francouzi si ho pěkně zkomolili na Odžiéra. A byl tak slavným hrdinou, že v Dánsku, kde nemají žádnou horu, žádný planík, to v pověsti museli pohřbít do sklepení pod podem, kde leží na dubovém stole a jeho vousy proustají dubovou deskou stolu. Až bude Dánsk nejhůře, vytrhne vous a půjde na pomoc. Tady ho nevytrhne, protože mu lstiví trpaslíci pod stolem nadělali copák. O exekuji zde bylo hovořeno. Hromady drobných jinotajů a až komiksových úkazů máme na domě doktora Fausta. A vedle je ukázka z knihy, která mi vyšla v říjnu. Musím se pochlubit, že... že má být navržena na knihu roku. A dneska mě napadlo, jak ty obrázky převíst pro slepý, aby z toho taky něco měli, takže o tom ještě se snad bude hovořit. Tady uprostřed na tom panelu ta jarmarka. V každé rodině, říká se, že v každé slušné rodině je nějaký ten kostlivec ve skříně. Když se dobře podíváte, jsou tam dvě francouzská slova.
To vrchní znamená rybu a tam, kde je jednopouhé jméno, znamená jed. I když ta dáma evidentně tatínka tráví, ryba je tam taky. Když se dobře podíváte, najdete ji na tatíčkově portrétu. A to bychom snad měli všechno. Přátelé, děkuji za pozornost.